5, 4, 3, 2, 1. A ty jsi umřel na atku, vole, ne. Na můj tam. Na heroiku se nesvičuju. Zabil jsem to tak dvakrát a furt jsem měl tuhle mrazivu, kterou máš ticho. Ty. Říkaj, ti vezmu. Já tě mu res. Hulk? Určitě res. To bylo tušil. Ne, on na něj range, nevím kdy chcí. Zasoupám, už ve sračce, že jo. Na zelenej. Počkej, šesteřin. Táhnul s... Většině to jo, mají vo, nemají stejně. Jeden má vo 4 nebo 3 mega víc. Já jsem byl z range. Srovnejte to. A fokus? Pojď sem, tady to masí na mě, tady. To třeba se ukovat vedle mě. Tady souk, tady ten souk vyber, to masí. Tak. Máte soukovat ale spolu, když tady chybí lidi, no. Tak je těžký říct tady, bo tady. Držte, zkuste. Bude o silent mají. Silent a pryč. Zase úplně no fight, ty vole. Jen offside, pojď, silent. Jen offside, to bylo na silenta. Piči. Teď jen offside. Sorry. Není roura, no. Já jsem ho viděl, jak běží úplně někam do piče, jak jsem na něj zvládl. Čak to buchlo, to ne? No buchlo, no, no. Neví co dělat s tím. Souko je mint. Vitos, Mortfi, Imon. Vitos. Stojím tam. Dobrý. Kde je nějaký orb? Sám. Vlevo. Yep. Kdo máš taky na střed. Morfin, ne, ne, říkáš blbě.
Ty vole, lidi furt nevědí co dělat. Barči. Tam někdo volal hodil Arcane Detonation? Ne, někdo měl spíru a schoval se za sloup. Morfio. To zabil. Double. Pes máme či ne? Máme. Řekni ještě co kníže cooldown, já si vezmu. No tady se už nemusí zasvědčovat, tak řekni až budeš bez cooldownu, já si vezmu. Prosím, PL-ko. Bimi. Boom. Mi to laglo to. To by víta, černá kačky nějaký jsou. Cooldowny. Furt dobrý? O, no, všechny cooldowny. Mít kdo může asi, ne? Jo, jdem. Potky, Hearthstone, šup. Oh, nice. Je to dole. To jsem umřel, vole. Drsne mě někdo.